Ahoj, vítejte u dalšího testu na serveru Jamstage. Dneska se podíváme na brutální zkreslovadlo od firmy Emixer s názvem Fullbore Metal. Tady tahle ta krabička umožňuje dosažení širokého spektra tvrdých metalových zkreslených ploch. V podstatě ta stupnice toho gainu se pohybuje nebo začíná někde, řekněme, na zvuku podobným, který používal Ozzy Osbourne, respektive Randy Rhoads na začátku 80. let, a pak pokračuje dál do současnosti a troufám si říct, že i do budoucnosti, protože množství ovládacích prvků, kterýma ten pedál disponuje, umožňuje skutečně velké množství skopičin s úpravama vašeho kytarového signálu směrem k metalovému distortionu. Kromě klasické sady ovládacích prvků volume a gain, který slouží k nastavení celkové hlasitosti a celkový úrovně vybuzení toho zkreslení, máte k dispozici třípásmový equalizer, basy středy výšky, přičemž navíc ještě k těm středům tady patří ovladač frek, který můžete si vyladit přesně frekvenci středovou, kterou potom tady tím ovladačem mids manipulujete. Tohle není vše, pokud byste chtěli ještě víc zvýraznit rozdíl vlastně mezi úrovní basových, výškových a středových frekvencí, máte k dispozici tlačítko Scoop, kterým vlastně zvýrazníte basy a výšky a vytvoříte vlastně klasický metalový Včko. Pilu opravdu drsnej odstín toho metalového distortionu. To ale stále není vše, protože samozřejmě firma Emixer tady v tomto ohledu myslela na vše, integrovala do tohohle pedálu šumovou bránu, kterou aktivujete tady tímto tlačítkem, a můžete si být jistí, že v případě, že se kytary nedotýkáte ani při těch nejbrutálnějších úrovních zkreslení, tak máte klid. Uvnitř toho pedálu je potom ještě mini potenciometr, který umožňuje nastavení citlivosti té šumové brány, což je taky velmi praktická věc, protože samozřejmě každý kytarista má oblíbenou jinou sadu riffů a potřebuje ticho v jiný moment. Takže toto je taková praktická vymoženost. No a pojďme se podívat, jak to zní. Tak, teď si předvedeme několik různých nastavení, několik různých metalových odstínů toho zkreslení. Budeme se soustředit jak na rozsah toho ovladače gain, tak průběžně potom zapojíme ty ostatní funkce, ten scoop, to vykrojení, zapojíme si šumovou bránu a vyzkoušíme si způsob fungování toho equalizéru. Takže toto je náš výchozí zvuk bez fullbore metalu a následně krabičku aktivujeme. Tak, teď bychom si mohli ukázat, jak funguje vlastně ten celý equalizer, hlavně tedy tato dvojice ovladačů mid a frek. Zahraju nějaký akord, budu kroutit vlastně těma dvěma potenciometrama, abyste viděli, jakým způsobem razantně můžeme měnit to zabarvení těch středů. Ještě jednou připomenu, tady je vlastně úroveň celkových středových frekvencí v signálu a tady určujeme tu středovou frekvenci, kterou vlastně tímto ovladačem následně manipulujeme. Tak další věc, kterou si předvedeme, je ta integrovaná šumová brána.
Vyzkoušíme si, jak nám zabírá a jak nám vlastně pročistí ten signál. Takže nejdřív si poslechneme vlastně tu kytaru ještě bez toho, abychom cokoliv hráli, a ten šum, který vlastně generuje při tomto masivním zkreslení. Následně bránu zavřeme a potom si vyzkoušíme, jak ta brána funguje při hře. Takže toto je náš kytarový signál ještě vlastně bez šumové brány a následně ji aktivujeme. Máme tu další funkci scoop, která nám ještě zvýrazní basový a výškový frekvence a způsobuje ještě větší rozdíl mezi těma basama, výškama a středama, které jsou spíš vykrojený. Takže vyzkoušíme si, jak ten pedál zní bez funkce scoop a následně s ní. No, zkusíme si ještě pár dalších riffů a následně si zkusíme nastavit nějaký zvuk ideální třeba pro solovou hru. Tak a teď si blížíme k tomu solovému zvuku, trošku jsme tam přidali těch středových frekvencí, aby ten zvuk byl trošku kulatější a takový šťavnatější a pěkně se s ním pracovalo. Vypnuli jsme tu šumovou bránu, aby ten zvuk byl o něco ještě plnější a posuďte sami, takhle byste s krabičkou Fullborn Metal mohli tvořit svůj solový zvuk.